Takže dobré poledne, vážení přátelé, kolegyně, kolegové, pěkně vás tu vítám. Začínáme dnes tedy semestrální kurz, který se jmenuje Člověk jako osoba. Technicky je to tak, že poslední z toho kurzu budete atestováni za pomocí testu. Poslední přednášku v květnu si napíšeme test a z toho budete bodováni. To bodování dělá kolega Skripník, já ho nedělám. Ještě se dozvíte podrobněji, co a jak. A teď tedy k tomu tématu. Tady obrázek, který jsem si vybral, je Rembrandtův autoportrét z mladých let. Ukazuje mladého člověka, dejme tomu 20, 25 letého, který se sám sebe lekne, když se podívá do zrcadla. Tak se mi zdálo, že je to trošku taková, jak si takhle si lze také představovat filozofickou antropologii. Jako to, co člověk se dozví, nebo co člověk může vidět, když se podívá do zrcadla a když se začne dívat sám do sebe, co a jak, jak to v sobě má. Já ovšem se domnívám, že k tomu ten kurz bude založen šířej, protože se mi zdá, že dnes nemůžeme ignorovat to, co o člověku zjistili různé vědy, speciální vědy, zejména biologické. A že to je něco, co je pro pochopení člověka tak důležité, že to nemůžeme vynechat. To, tady se ta situace filozofická za posledních, řekněme, 200 let velmi změnila. Immanuel Kant, který asi víte, učil skoro 50 let filozofii v Královsi, v Königsbergu, trval na tom, že studenti, než se začnou zabývat filozofií, musí se něco dozvědět. Musí se dozvědět to, co tehdejší věda věděla o světě, o vesmíru, o životě, o člověku. Ale v jeho době, a skutečně také měl vždycky, jaksi než se jeho studenti dostali ke studiu filozofie, měli vždycky museli absolvovat dva semestrální kurzy. Jeden byl věnován vesmíru a kosmologii, a druhý byl věnován vlastně antropologii. Jenomže v jeho době to bylo tak, že ta antropologie fyzická věděla velmi málo a to, co byla schopna říct, nebylo příliš zajímavé. Moc z toho nic zvláštního neplynulo. Z toho jaksi přehledu ras a lidské fyziologie a anatomie a tak dále. Ten byl tenkrát velmi chudý. A tak ta Kantová filozofická antropologie tuhle věc odbývá několika jednou, dvěma větami hned na začátku a věnuje se pak pouze tomu, čemu Kant sám říkal pragmatická antropologie. To znamená lidská zkušenost se sebou a s lidmi. Myslím, že se tohle dnes jsme v jiné situaci, tedy nemůžeme tuhle stránku vynechat a tak ty první přednášky budou věnovat, ta přednáška má, ta bude mít takové tři části. Té první se pokusím velmi stručně zrekapitulovat to nejzajímavější, co o člověku a společnosti umějí říct dnes vědy. V té druhé části budeme mluvit o naší vlastní zkušenosti se sebou samými, tedy tak jako ten mladý Rembrandt. A v té třetí budeme mluvit o zkušenosti s druhými lidmi, o setkání s druhým, o ty a vy. Jinak ještě obsah toho kurzu je vyšel v téhleté knížce, která se jmenuje Filozofická antropologie, vyšla před pár lety v portálu a je tam vlastně všechno, co tady, skoro všechno, co tady budu v tom semestru přednášet. Já tedy začnu, že ta na člověka se samozřejmě můžeme dívat z různých hledisek, může pro nás být tou druhovou bytostí, to znamená výskyt, exemplář,
druhu člověk, homo sapiens, sapiens. Můžeme se na něj dívat jako na nějakou jednotku společenskou, jako to dělá sociologie a další obory, nebo se můžeme pokusit zachytit i člověka i v té jeho, řekněme, jedinečné zvláštní podobě, to znamená jako osobu. Osobou se tady myslí to, co je na každém člověku jedinečné zvláštní. Hned si ukážeme několik filozofických definic té osoby. To důvod, proč se tomuhle je dobré věnovat, těch důvodů je celá řada. Jeden z nich je v tom, tkví v tom, že osoba je, řekl bych, jakýsi ohrožený druh. Jakkoliv si jako moderní lidé velmi zakládáme na své samostatnosti, originalitě, autonomii, svobodě a tak dále, tak fakticky jsme, čím dál tím víc, jsme si všichni podobní. Ta moderní společnost nás neuvěřitelně energicky válcuje do určitého tvaru, do určité podoby. Kdo trochu víc cestuje po světě, tak je překvapen tím, jak všude na světě, přinejmenším ve městech, se lidé chovají velmi podobně, myslí podobně, jedí podobně, oblékají se podobně a tak dále. A i v tom lidském jednání, v těch vzorcích lidského, typického lidského jednání a chování, se člověk jaksi neuvěřitelně silně homogenizuje. Je ta globalizace, o které se často mluví, není jenom otázka sociální, není jenom otázka organizace společnosti, ale zároveň také jakési globalizace člověka vůbec. Lidé jsou si stále víc podobní. Tak to je jeden z důvodů, proč je dobré si té osoby všimnout, protože kdybychom tomuhle trendu měli úplně podlehnout, tak bychom asi něco důležitého na člověku ztratili. A druhý důvod možná by se dalo říct je v tom, že stále přibývá lidských, řekněme, kariér nebo povolání, která se zabývají osobami. Ještě se k tomu dostaneme, až budeme mluvit o tom, jak se člověk živí. Pro moderní společnost je charakteristické, že se v ní stále větší počet lidí živí druhými lidmi. To se netýká jenom učitelů a lékařů, ale týká se to řidičů, obchodníků, úředníků, právníků. Řekněte, co chcete. Všude je to tak, že člověk se živí tím, že se zabývá druhými lidmi. Něco jim poskytuje, nějak je opravuje, něco na ní dělá a tak dále. A tedy ta jaksi určitá obeznámenost se tím, jak ten člověk vlastně vypadá, co to je a jak funguje, je dneska čím dál tím jaksi více potřeba. Nedávno jsem se zúčastnil nějakého zasedání, tady Ministerstvo průmyslu vypisuje takový program, který se jmenuje Průmysl 4.0. A chtěli na diskuse o tom, jak ten očekávaná změna v průmyslu, která se týká samozřejmě daleko větší ještě automatizace a digitalizace všeho možného, jak se promítne do potřeb vzdělávání. No a tam jsme se nakonec dohodli na tom, že právě to, co taková velká změna v organizaci třeba průmyslu vlastně bude vyžadovat jsou zejména právě ty dovednosti komunikační, schopnosti se rozhodovat, komunikovat, domlouvat se a tak dále. Zkrátka ty, které dělají člověka člověkem. Ten pojem osoby, představa osoby je nám dnes velmi běžná, ačkoliv překvapivě není příliš stará.
vlastně dá se říct s jistým malým zjednodušením, že starověký ještě neznal. Ve starověku nic takového jako osoba není. A ty, když se objevují postavy, které, jo, dejme tomu postavy v divadelních hrách, a ten pojem osoby patrně pochází právě z tohohle konce. Máme v češtině a v některých dalších slovanských jazycích samostatné slovo, tedy osoba. Ve většině evropských jazyků se používají odvozeniny latinského slova persona, person a tak dále, které původně znamená divadelní masku. A je velmi pravděpodobné, že ta představa osoby vlastně začíná tím, že si lidé uvědomují divadelní postavy v divadelní hře. Ten hrdina, ten představovaný na jevišti, to je tedy osoba. A takže v té, řekněme, řecké i latinské antice se to slovo objevuje právě v souvislosti s divadlem a potom také v souvislosti s právním soudním sporem. Před soudem také lidé vystupují jakožto osoby se svými jedinečnými příběhy a tak dále. Ale že by osoba byla něco, co jaksi patří k člověku vůbec, vždycky, to je věc, která vzniká až vlastně na konci antiky, na počátku středověku. Nejstarší definice pochází od Boetia. Říká, že osoba je jednotlivá podstata rozumem obdařené přirozenosti. Přirozeností je třeba rozumět vlastně ten lidský druh. Lidská přirozenost je homo sapiens. A ta lidská přirozenost má nějaký rozum, je obdařená rozumem, ale osobou je tehdy, když vystupuje jakožto jednotlivá, jedinečná. Podobně to navazuje definice Tomáše Akvinského, té 13. století. Podle něho osoba je to zvláštní a jedinečné v rozumných podstatách, které ovládají své jednání a nejsou jenom půzeny k činnosti jako jiné, ale činí nebo jednají sami ze sebe. Jo, je tady důraz na tom, že osoba je jakýsi zdroj, jakýsi pramen jednání, činnosti, pohybu a tak dále. Není jenom tím, kdo... A zároveň je u osoby předpokládáme, že to své jednání ovládá. A to na základě toho, že je vybavena rozumem. Určitý posun nastává začátkem novověku. Tady mám definici Johna Locka, který chápe osobu jako tu časovou souvislost určité jednotlivé bytosti. Trvalá totožnost rozumné bytosti se sebou samou. Člověk jaksi se stává osobou tím, že udržuje jakousi totožnost se sebou samým, že se hlásí k tomu, co udělal dřív, čím byl dřív a tak dále. Může k tomu mít samozřejmě kritický vztah, ale nepřestává a jak si uvědomuje si a přiznává, že je to stále on. Tahle věc je v jádře takových důležitých pojmů, jako je třeba právní odpovědnost. Kdyby člověk jaksi se nehlásil k tomu, co čím byl dřív, co udělal, co slíbil, co neudělal a tak dále, tak by nemělo smysl mluvit o nějaké odpovědnosti. Kdyby platilo to z černých baronů, čo bolo, teraz kiso majorom, tak by jaksi ten právní stav by se velmi těžko udržoval.
Tímhle směrem vede také ta definice Kantova. Podle Kanta je osoba takový subjekt, kterému se dá jeho jednání přičítat. To je taková věc, kterou se malé děti musí naučit. Určitého věku, když děti něco rozbijou, tak to komentují tím, že se to rozbilo. Trvá dost dlouho, než přijdou na to, že se, samo se, nikdy nic nerozbije. To musel někdo rozbít, takže to byli třeba v daném případě oni. Tak tohle je to, co jak si zdůrazňuje Kant. A trošku složitější je výměr Hegelův, kdo říká, že to je takový subjekt, pro nějž ta jeho subjektivita je. Něco znamená to, že je člověk pro sebe, pro něj má nějaký význam. O sobě jsem celé pro sebe, jedinečnost svobody v čistém bytí pro sebe. Tak tady bychom možná mohli jaksi diskutovat o tom, do jaké míry je to bytí pro sebe čisté, k tomu se ještě dostaneme, a do jaké míry vždycky závisí také na druhých lidech. Ale to, že osoba je subjekt, který v jistém smyslu je pro sebe, to je jistě pravda. Už jsem se zmínil o tom, že v moderní společnosti se je se osoba stává tématem, předmětem mnoha profesí. Spousta lidí, kteří se prostě živí tím, že pomáhají druhým, stává se osobami. Jsou jistě učitelé, jsou to psychologové, jsou to lékaři, jsou to vychovatele a tak dále. A důvod je asi dost jednoduchý, protože ta moderní společnost se rychle mění a to, aby se člověk do ní mohl zařadit, vyžaduje stále nové a často odlišné schopnosti. Dnes možná jste si všimli, mohli jste si všimnout za poslední desetiletí, maximálně století. Například, jak si ztratil v moderních společnostech, zejména v těch bohatých, se ztrácí význam fyzické síly. Fyzická síla byla až do 18. století, možná 19. často docela důležitý atribut. Člověk, který se chtěl nějak obstát, potřeboval mít sílu. Ta potřeba je za posledních 100 let velmi rychle vytrácí s tím, jak lidé místo aby kopali, tak řídí traktory, místo aby co já vím, sekali sekerou, káceli stromy sekerou, tak na to mají benzínové pily a tak dále, tak prostě ten význam fyzické síly pro člověka v moderní společnosti klesá. To je jenom jedna z atributů, že takových je mnoho, na kterých je vidět, jak se tyhle věci mění. Na druhé straně je to tak, že dnes, zatímco ještě před 100 lety, ta část Evropanů byla negramotná, dnes negramotnost je něco, co člověka z té společnosti vylučuje, a vlastně mu neumožňuje se na ní nějak jakkoliv podílet. Jistě už jsem se zmínil o tom, že na jedné straně ty moderní společnosti, masové, jak jsou, a vlastně promyšlené a dokonale organizované, vykonávají na člověka velký nátlak a snaží se ho přizpůsobit určitému typu. Jistý ideál člověka pěstuje veřejné školství, trošku jiný ideál pěstuje reklama,
trošku jiný ideál, předpěstují média a tak dále, ale každý z nich, každá z těchto těch mocností moderní společnosti vykonává určitý tlak, kterým se nás snaží jaksi učinit jednak podajnými a jednak sobě podobnými. To má samozřejmě velké výhody, ta podobnost. Se snáze dohodneme, jo, můžeme si kupovat, jo, to, že se všichni stejně oblíkáme, má tu výhodu, že nemusíme nechávat šít šaty a můžeme zůjít do krámu a tam si je rovnou koupit. To si naši předkové neuměli představit, že by bylo možné, aby všichni chodili ve stejných šatech, víceméně. Prostě určitá standardizace lidského chování a jednání je ten společný život velmi zjednodušuje. Díky tomu se můžou stavět paneláky nebo prostě obytné domy, kde je kus jako kus a v celku to vyhovuje. Je tak vymyšlený, že nakonec se v tom každý nějak najde a jenom jako extravagantní lidé nutně musí mít nějakou vilu z věží nebo něco takového. Normální člověk se docela dobře vyžije v paneláku, i když ten je dělán, nebere ohled na jeho osobu. V každém případě ta moderní společnost všem také předpokládá, že si se svým životem umíme poradit. Že jakkoliv je tady takovýhle ten tlak na určitou přizpůsobení, určitou konformitu společenskou, tak na druhé straně ten důraz na osobní svobodu vlastně znamená, že od každého člověka se očekává, že si se svým životem poradí víceméně sám. Že si najde způsob, jak s ním zacházet, že se nějak postaví na vlastní nohy a začne žít podle svého. To samozřejmě v jistém smyslu tak vždycky bylo, člověk vždycky musí nějak svůj život vést a naplňovat, musí se rozhodovat, musí si vybírat, musí volit a tak dále. Ale v moderní společnosti to k tomu přistupuje navíc ta masovost, která jaksi, a čím víc si člověk jaksi zakládá na tom, že se chce řídit jenom podle svého, tak tím snáz propadne té, řekněme, indoktrinaci, kterou je to naše okolí, které je to naše okolí plné. Takže jo, takový fenomén, jako je třeba masová nápodoba herců nebo vůbec televizních postav, lidí, kteří se objevují na veřejnosti a podle nichž se tedy tisíce a miliony lidí řídí, kteří se podle nich češou, oblékají a tak dále. Tak to je takový velmi, velmi charakteristický jev moderní doby. A pochopitelně se to týká i té masové kultury, masového jazyka a masových institucí, které musí být zařízeny na to, že tak jazyk vždycky byl jaksi v jistém smyslu rovnostářský. Téměř všichni lidé používají jazyk. Ale do nedávné doby to bylo tak, že existuje jakási vrstva lidí, ještě před 100 lety byli lidé, kteří byli, řekněme, vzdělaní a ti určovali, jak se mluví. Určovali, co se říká, co se neříká, jak se to říká, co je správně, co je hezky, co je ošklivě a tak dále. Zkrátka věnovali se jakési kultivaci jazyka. Tohle se týká samozřejmě celé kultury, nejenom jazyka. A je to také něco, co během těch posledních
desetiletí, zdá se mi, se oslabuje. A převládá naopak takové, jaksi, takové obecné přesvědčení, že správně je to, co dělají všichni. Ne, že jsou nějací lidé, kteří mají lépe rozliší, co je v jazyce dobře a špatně, ale naopak správné je to, co rozlišujeme všichni. A tím pádem tedy také ta jaksi mnohem menší selektivnost například právě jazykového projevu, kde naopak ti vzdělaní lidé často se přizpůsobují tomu, jak se mluví v hospodě, nebo v tramvaji, nebo na fotbale. Tak tohle jsou všechno jevy, které kolem sebe vidíme. No a musí se říct, že také, že k tomu jaksi určitému zastínění té osoby přispívá také věda. Ne proto, že by byla nějak, že by člověku nepřála, nebo že by byla člověku nepřátelská, ale věda z povahy věci musí být, jak věděli už staří, musí být vždycky o obecném. Nemůže být věda o jednotlivém. A tedy ten také člověk v té míře, v jaké se stane předmětem vědeckého zkoumání, vlastně se na něm velmi zdůrazní to, co je všem lidem společné. Obraz třeba lékařský nebo fyziologický a do značné míry dokonce i psychologický je vlastně obraz, který se dotýká, který charakterizuje prakticky každého člověka. No a pak samozřejmě věda z povahy věci se má jaksi vyhýbat hodnocení a tedy se nemůže podílet na tom, že něco je lepší a něco je horší, jak tomu donedávna bylo právě v té oblasti třeba kultury, jazyka a tak dále. Už jsem se tady je mezi vědou a filozofií je určitý rozdíl, jakkoliv obojí je na sebe odkázáno po mém soudu. Už jsem se zmínil o tom, jak si antropologii představoval Kant. Kant je poslední Kantův spis, kniha, kterou napsal už ve velmi pozdním věku, je právě antropologie, je to obsah té jeho přednášky, která má studenty poučit o tom, jak to mezi lidmi chodí. Začíná tím, jaké máme smysly, jaké máme schopnosti, rozumové, smyslové a tak dále, pohybové. A zabývá se potom tím, jak žijeme, jak bydlíme, jak se živíme, jak se pohybujeme, jaké jsou typy, lidské typy a tak dále. Prostě je to taková jakási zkušenost starého člověka, kterou chce těm svým posluchačům zprostředkovat, protože byl Kant přesvědčen, že bez téhle té základní obeznámenosti s tím, jak vypadají lidé a jak vypadá lidská společnost, je právě třeba jaksi filozofie nepřístupná tomu posluchači. Jak jsem řekl, v Kantově době ten objem vědeckých znalostí o člověku byl nesrovnatelně menší. A tak pokud Kant chce zdůraznit to, co máme všichni společné, je to na prvním místě osvícenský rozum. Rozum je to, co nás činí lidmi, to, proč jenom díky tomu, že sami se rozumem řídíme a že sami spoléháme na to, že ti druzí se také řídí rozumem, může žít společnost pohromadě, protože si může rozumět. No ale my dnes musíme, po mém soudu, si všimnout také toho, co
o člověku lze vědět. Ono je sice jako, že je strašně zajímavé a často přitažlivé prostě jenom přemýšlet. A moderní filozofie od jisté doby se hodně jako pustila tímhle směrem. Takže pro mnohé, pro některé filozofické směry filozofie se týká to, co můžeme vymyslet, co si člověk vymyslí, co si najde sám ve své zkušenosti, na co může sám přijít. Mně se zdá, že tohle je málo, protože právě v téhleté čistě sebereflexivní podobě to je strašně příjemné, jak si přemýšlet, co člověka napadne, ale zároveň to má ten problém je v tom, že takové náhledy se není čím korigovat. Že jo, jednoduše, jak se říká česky, papír snese všecko, lze napsat téměř cokoliv. A je to právě to vědění, řekněme, pozitivní, které může být nějakou korekturou a může nám připomenout, že některé věci prostě nejsou, být nemohou a tak dále. A tak se budeme věnovat, dnes se podíváme trošku na stavbu a funkci těla, na lidskou ontogenezi, na tu souvislost mezi tím, jak se člověk rodí a dospívá a tím, jak funguje. A v těch dalších přednáškách té první části budeme mluvit o takových věcech, jako je jazyk, rodina, společnost, kultura nebo instituce. A už jsem řekl, že ta přednáška bude mít vlastně takové tři části. V té první půjde o vnější popis, tedy o to, co můžeme o člověku vědět jakoby zvenčí, co může být napsáno v učebnici. Druhá část se podíváme na to, jaká je naše vlastní zkušenost se sebou samými, jak sami vidíme své schopnosti, svůj intelektuální, duševní život. No a v té třetí části budeme mluvit o vztazích, tedy o tom, jak se člověk souvisí a závisí na druhých lidech. Musíme začít tím, že člověk je živočich. Člověk je kromě jiného také živočich. A to znamená, že je, moderně bychom řekli, spíš asi organismus. To znamená něco, co se především z toho svého okolí odděluje. Organismy jsou charakterizovány tím, že to první, co udělají, je, že se oddělí od svého okolí. To se týká člověka stejně jako každé živé buňky. Člověk je oddělen pokožkou a tak jako když to nálevník nebo živá buňka je oddělena buněčnou stěnou. Každá rostlina, každý živý organismus se nějak vyděluje z toho svého okolí, ale zároveň na něm závisí. Na rozdíl od kamene nebo třeba tady té knížky, které je srdečně jedno, co se kolem ní děje, ten organismus vždycky závisí na tom prostředí, v kterém žije. Potřebuje vodu, potřebuje světlo, potřebuje živiny, potřebuje energii. A když je nedostane, tak zahyne. Jo, právě proto, že ten organismus je oddělený, ale zároveň také závisí. Při bližším přihlédnutí si můžeme všimnout další pozoruhodné vlastnosti každého organismu, a to je schopnost jakési seberegulace. Zatímco třeba rampouch nebo krystal může narůst libovolně veliký a nemá žádnou základní představu o tom, jak by měl být velký. K
Každý živý organismus tuhle představu musí mít. A kdyby byste domácího vepře krmili, jak chtěli, tak on víc než 2 metráky nenaroste. Prostě ví, že se musí zastavit. To týká každého živého organismu. Každý živý organismus má jakousi míru stanovenou. No, tak, ano, tak člověk může mít 2 metry, může mít 2,30 metry, ale to už je hodně napováženou. A vlastně člověk, který má víc než 2,30 m výšky, je handicapovaná osoba. Už se zpravidla nemůže pohybovat. Ale zrovna tak to platí pro každé zvíře, každý mikroorganismus. Všechny prostě mají jakousi míru a na té se zastaví. Tam, kde tahle schopnost seberegulace selže, u mnohobuněčných živočichů, tam mluvíme o rakovině bujení, o tkáních buněk, které se jakoby utrhly a přestaly tuhle tu seberegulaci provozovat. To, že ten organismus vždycky závisí na tom svém okolí, je tak důležité pro něj, že on potřebuje o tom svém okolí něco vědět. No, to je zase něco, co z té neživé oblasti vůbec neznáme. Všimněte si, žádná z těchto vlastností, o kterých mluvím, se v tom neživém světě nevyskytuje. Jo, tak prostě tady do té knížky můžete špendlíkem píchat, jak chcete, ani se nehne. Kdyby to byl ježek nebo liška, tak bude reagovat. Že? A každý ten organismus má jakousi schopnost se v tom svém okolí orientovat, kterou nutně potřebuje, protože se musí tomu okolí všelijak přizpůsobovat. Přesně řečeno, že když ty nejjednodušší organismy, které se umí, řekněme, orientovat třeba podle světla, tak jsou hodně hříčkou toho svého okolí. Když si vezmete rostliny, tak strom v lese, když hoří, tak strom o tom nic neví a tiše shoří. Nic jiného nezbývá. Když to živočich už má na jedné straně schopnost se nějak pohybovat a na druhé straně schopnost vnímat něco o tom svém okolí. Takže když ucítí kouř, tak začne utíkat. Když je sucho, tak začne hledat vodu a tak dále. Prostě právě proto, že ten organismus vystupuje jako jakási aktivita v tom svém prostředí, tak potřebuje i takové schopnosti, jako je to, čemu biologové říkají dráždivost, to je ta schopnost vnímat a zároveň také schopnost jednat, pohybovat se cílevědomně, tak jako když živočich hledá vodu nebo potravu. Už jsem se zmínil o tom, že každý ten organismus má nějakou jaksi prostorovou hranici velikosti, kterou nemůže překročit. Ale on ji má nejenom v prostoru, ale má ji také v čase. Každý ten živý organismus má, téměř každý, má víceméně stanovenou hranici svého trvání, svého individuálního trvání. To je důležité si uvědomit. Živý organismus je vždycky závislý. A když nemá vodu nebo potravu, tak zahyne vždycky. Ale i když má všeho dost, tak po určité době prostě začne chřadnout a zahyne. Což je taková věc, jaksi myslím si, že to by člověka ani nenapadlo. Že je možné, aby nějaká skutečnost byla takhle
jaksi vybavena, předem omezena co do svého trvání. A není to jenom to holé trvání, ale jak za chvíli uvidíme, je to také něco, čemu se říká časový tvar, totiž ten průběh zrání, dospívání a chátrání má jakýsi charakteristický tvar v čase a každý ten živý organismus projde během svého individuálního života sérií velmi radikálních proměn. Tak, jo, tak u člověka je to tak, že ty velmi radikální proměny se dějou ještě před porodem, takže je většinou nevidíme. No a když si vezmete obyčejného, co já vím, běláska, motýla, tak ten během toho svého individuálního života začne jako vajíčko, z toho se udělá zelená housenka, ta zelená housenka si jednoho krásného dne zakuklí a nikdo nemá, vůbec nic nenaznačuje, že to, co z toho nakonec vyleze, bude bílý motýl s tuhými křídly. Ta série proměn, kterými ten organismus, každý organismus projde, je neuvěřitelně bohatá, zvláštní. A to, že každý ten organismus má jaksi omezenou dobu svého života, by samo o sobě bylo čistě sebevražedné. A kdyby nic jiného, tak by tady už dávno žádné organismy na světě nebyly. Jenže oni mají tu neuvěřitelnou schopnost, totiž schopnost reprodukce. To je zase něco, co jaksi v tom neživém světě si vůbec neumíme představit. Rád vyprávím, když René Descartes vymyslel takový ten mechanistický výklad živé bytosti, živého organismu a napsal to švédské princezně, že každý ten živý tvor je vlastně něco jako hodiny, jakože to je stroj. A ta princezna byla bystrá osoba a napsala mu, že to se jí moc líbí, akorát, že si neumí představit, že by se mohly dva budíky jako dát dohromady a že by se jim narodil malej budíček. Jako dost přesně vystihla tenhle ten moment toho neuvěřitelného, co na té reprodukci je. Že ta reprodukce je schopná víc než vyvážit ten handicap spojený s tou omezenou dobou života, respektive s tím časovým tvarem. Tahle ta schopnost reprodukce totiž znamená, že reprodukce je vlastně understatement, že to ten organismus se nejenom reprodukuje, on se rozmnožuje. Kdyby se jenom reprodukoval, tak se nic neděje. Když si přinesete domů nějaký nežádoucí hmyz, tak on se vám, kdyby se jenom reprodukoval, tak se nic nestane. Ale on se rozmnoží tak, že za chvíli máte ho plný byt a nevíte, jak se ho zbavit. To je ta síla, neuvěřitelná jaksi šance, kterou to živé díky reprodukci má. Tak tohle všechno jsou věci, které člověk dostává jako jakousi základní výbavu společnou všem živočichům. A u člověka pochopitelně každý z těch rysů bude mít také jakési zvláštní podoby. Podívejme se teď na to, čím se člověk od těch jiných živočichů liší. Staří ho definovali tím, že to je ten živočich, který má řeč, respektive rozum. To řecké slovo logos znamená obojí, takže si může si člověk vybrat, jestli to chce číst jako živočich, který má řeč, anebo živočich, který má rozum.
A ten se skutečně liší v celé řadě věcí od těch svých poměrně blízkých příbuzných. Tak když porovnáme člověka s jemu nejbližšími primáty, antropoidy, tak můžeme říct, můžeme okamžitě konstatovat určité anatomické rozdíly, rozdíly v tělesné stavbě. Dnes se obecně soudí, že prvním tím rozdílem, kterým se člověk odlišil od sobě podobných antropoidů, je bipedie, to znamená chůze po dvou nohou. To je překvapivé, lidé si dlouho mysleli, že tím, čím se člověk nejdříve odlišil, byla hlava. My si jaksi zakládáme na tom, že máme lepší hlavu než, ten, než ty šimpanzi. Ale zřejmě to první, čím se naši předkové oddělili, byla právě ta bipedie, ta schopnost chodit po dvou. Jakkoliv dodnes neumějí antropologové pořádně říct, co tím člověk získal. On získal, tou bipedii získal spoustu věcí, ale až jakoby ve druhém kole. Samotná bipedie je spíš nevýhodná. Po dvou se, ten pohyb po dvou je nejistý. Když, jo, když jestli jste někdy chodili po horách, tak když se podíváte nejenom na kamzíky, ale na obyčejný jalovice, jak se mladá kráva po čtyřech pohybuje po horách, no to je koncert proti tomu, jak tam člověk klopítá, protože na těch dvou nohou je to přece jenom vratké. Těch problémů je celá řada, které s tou bipedií souvisejí. No ale jedna z věcí, které ta bipedie patrně také způsobila, ona jaksi v důsledku způsobila, umožnila teprve patrně ten rozvoj mozku a hlavy. A to proto, že, a to tím, že bych to měl tady předvést, jako když si představíte psa, tak pes má za normálních okolností má páteř vodorovnou. A hlava je na konci té páteře a pes ji musí pomocí krčních svalů držet nahoru. Ta hlava, pes pořád tu hlavu jako musí držet vzhůru, jak by mu spadla. Soudí se dnes, že tohle je důvod, proč právě ty svaly, kterými živočichové drží tu hlavu nahoře, brání rozvoji mozku, mozkovny, a že teprve se vzpřímenou postavou, s posunem toho foramen magnum, tedy toho otvoru, kudy mícha a páteř vstupuje do hlavy, ta se u člověka je posunutá hodně dopředu vlastně. Takže lidská hlava je vlastně vyvážená na páteři a to úsilí, které musíme, člověk taky, když usne, tak praští hlavu o stůl, ale to úsilí, které musí vynakládat na udržení hlavy vzhůru, je mnohem nesrovnatelně menší než třeba u krávy nebo u slona nebo u nějakého jiného čtvernožce. Evidentní důsledek bipedie jsou uvolněné ruce. A právě ty uvolněné ruce je něco, co také člověka charakterizuje, protože znamenají tu schopnost jaksi přizpůsobovat si to své okolí vlastním potřebám. No a z té vzpřímené postavy splynou také ty podstatné změny tváře, obličeje. To znamená především ústup čelistí.
na rozdíl od většiny savců, kteří mají čumák, protože musí potravu uchopovat s čelistmi, člověk a někteří primáti mohou mít plochý obličej, protože si potravu podávají rukama. V důsledku toho může člověk mít rty a jazyk takový, jaký má, to znamená, který ho také uspůsobuje k řeči. Pes nemůže mluvit už také proto, že jste si všimli, pes nemá rty, je inervovaný. Takže on nemůže artikulovat. Podobně jako jazyk je vlastně to inervování toho jazyka. No a s tímhletím ten ústup, tedy ústup čelistí a vytvoření úst souvisí s posunem očí do tváře. To je zase něco, co už najdete u některých primátů, že mají vlastně oči vedle sebe. Jinak typicky živočišné uspořádání je s očima na stranách hlavy, jako to mají ryby, ptáci a tak dále. To, že člověk má oči vedle sebe, znamená, jak si ho uspůsobuje k tomu, aby jednak viděl prostorově, a jednak měl daleko lepší schopnosti v tom zaměření zraku na něco, co ho zajímá. No, tak to jsou jakoby letem světem ty hlavní anatomické rozdíly a s tím souvisí ty rozdíly funkční. Už jsem naznačil zpřímená chůze. Zpřímená chůze, uvolněné ruce, rozvoj mozku. No a teď právě třeba to, co člověka uspůsobuje k řeči, je pro něj strašně důležité a bez těchto věcí se neobejde. Ty rty, nejenom hlasivky, ale právě rty, jazyk a ta jemná motorika, kterou člověk ovládá, když chce mluvit, ho uspůsobují k tomu, aby se stal společenským živočichem v docela jiném významu, než jak je tomu u zvířat. Velmi důležitý funkční rozdíl je holá tvář, ztráta srsti. Která znamená na jedné straně neobyčejně bohatou mimiku tváře, právě proto, že člověk nemá srst, tak a má mnohem jaksi bohatší inervaci tváře, tak je schopen vyjadřovat tu tváří. Připomeňte si ten obrázek toho mladého Rembrandta, s kterým jsme začali. Takže a zároveň ta ztráta srsti patrně znamená také, je součást té velmi zvláštní lidské sexuality, která se liší například tím, že není vázána na období říje, nemá žádný estrus, že není jenom prostředkem reprodukce, ale udržování vztahu. Ta sexualita, lidská sexualita má udržovat ty páry pohromadě, nejenom jak si sloužit k plození a rození dětí. A vůbec ta lidská sexualita, jak bych to řekl, utváří lidský společenský život. Lidský vztah má vždycky, téměř vždycky v sobě jakousi stránku, která je
řekněme, blízká sexualitě. Velmi zajímavé rozdíly lze pozorovat, kde se díváme na to, jak člověk vzniká. To je taky něco, co se začalo zkoumat až v posledních 100 let. Zkoumat, jak ten organismus dospívá, vzniká. Člověk je člověk je zvláštní tím, že se rodí výrazně nehotový. Kdyby se měl lidské mládě rodit ve srovnatelném fázi vývoje, jako dejme tomu vepř nebo jelen nebo něco takového, tak by ho maminka musela nosit asi 3 roky a byl by tak velký, že by se nemohl nikdy narodit, že by se prostě neprolez, že by jako se nemohl, takže to lidské dítě se musí rodit, jeden holandský antropolog tomu říká, fyziologicky předčasný porod. Každý lidský porod je vlastně předčasný, protože to miminko je velmi nesamostatné, je zcela závislé na té matce a rodičích. A přitom, jak si nemůže, ta gestace nemůže trvat déle, protože by se prostě ten plod nemohl narodit. Je strašně zajímavé, jak uvidíme za chvilku, ukážu takový graf, jak ten malý organismus, jak se nerovnoměrně rozvíjí. Malé dítě, když se narodí, tak má nesmírně velkou hlavu v poměru ke zbytku těla. To není žádná náhoda. Skutečně dítě první rok, dva ze všeho nejvíc potřebuje hlavu. Na nohy je dost času. Taky jako nohy novorozeného dítěte jsou jako takový docela legrační, že se objevají křiví a vůbec si neumíte představit, že by to po nich jednou mohlo chodit. To dítě, když... To dítě se narodí s tím, že už má tedy tu hlavu. Ten trup je mnohem menší. A naopak, ale už v tomhletom jakoby nehotovém stavu se dítě narodí, to znamená, je vystaveno působení toho svého okolí. Jednak přírodního, ale jednak také a zejména společenského. Takže dítě se skutečně rodí ve srovnání s jinými živočichy jakoby předčasně, a to patrně proto, že potřebuje být vystaveno tomu kulturnímu působení toho svého prostředí. Jednoduše řečeno, prostě musí se začít učit mluvit, musí se začít učit řeč, kterou se nemůže naučit jaksi dálkově, že v matčině životě. Ten růst je, růst toho novorozeněte je velmi nerovnoměrný a je jaksi velmi dokonale energeticky optimalizován. On tím, že ty orgány, které zatím ještě to dítě nepotřebuje, jsou maličký, tak se tím strašně ušetří na živinách a na energiích. A ta růstová křivka je něco, co je překvapivě složitá. Tak tohle je takový jako zprůměrovaný stav toho, jak dítě roste na délku. Vlevo ta stupnice jsou centimetry za rok, rychlost růstu, jak
že roste do délky. A dole je, na té dolní stupnici je věk od 0 do 20 let, kdy jaksi kolem 20 let se ten růst konečně zastaví. On začíná, je neobyčejně rychlý, že okamžitě po krátce po porodu, ale někdy ve dvou letech se radikálně zpomalí, a proběhne pak ještě jednou takovým jako hrbem, takovým jako píkem v těch 12-13 letech, kdy se děti jako vytáhnou. A tohle je, uvědomte si, že tohle je jediný parametr, jo? Ten parametr vlastně velmi triviální, že? Tělesná délka, to není žádný kus změřit, jo? To je prostě centimetr a je to. A přitom i v tomhle parametru je ta ontogeneze takhle složitá. Je, tadyhle, kdybychom teď šli do detailu, tak tadyhle jsou ti antropologové schopni říct, jaké stresy, jaké tlaky vlastně zpomalují ten růst, proč je takhle nerovnoměrný, jak je. No tohle je graf, který ukazuje rychlost vývoje jednotlivých částí lidského těla. Tady to, co je nahoře, ta křivka, tahle, to jsou žlázy a lymfoidní tkáně, které narostou v kolem těch 10-12 let, jak si na a pak se zase svrknou na ten dospělý stav. Tahle ta přerušovaná čára tady, to je hlava a mozek, který roste velmi rychle v tom raném věku a někdy v těch 6-8 letech už prakticky dosáhne dospělého rozměru. Tahle ta silná křivka, to je tělesná délka nebo tělesná hmotnost, která nejdřív roste rychleji, pak nastane jakési sedlo a teprve v těch 12-13 letech jak si dohoní ten dospělý rozměr. No a konečně tadyhle ta tečkovaná čára, to jsou reprodukční orgány sexuální, které zůstávají až do 12-13 let velmi někde na 10% toho dospělého toho a teprve v pubertě pak ten rozdíl rychle doženou. Takže na tom je vidět, jak ten vývoj jednotlivého organismu, jak je složitý a jak souvisí s jeho funkcemi. Tak už jsem naznačil, že to dítě se musí narodit brzo, právě proto, že aby využilo těch svých mimořádných schopností na začátku k osvojování lidské kultury, tedy zejména jazyka. To se týká také učení. Charles Darwin, prý kdysi se ho ptali, v kterém části svého života se toho nejvíc naučil. A Darwin bez sebemenšího zaváhání řekl, že během prvních dvou let života. Ten objem toho, co se malé dítě musí naučit v prvních dvou, třech letech, je neuvěřitelný a všichni, kdo se dětmi zabývají, tak nad tímhle kroutí hlavou, protože tam skutečně ta schopnost třeba učení se jazyku je
neuvěřitelná a velmi rychle se ztrácí. Ne rychle, ale prostě postupem času se jednoznačně ztrácí. Tady proto pro člověka vnímání a učení je zvlášť důležité, protože na rozdíl od většiny živočichů, kteří mají jaksi pevně daný způsob života a jsou na něj také jednoznačně přizpůsobeni. No, tak představte si takový zvíře, jako je třeba nějaký datel nebo nějaký pták, nebo si představte mravenečníka. Zvířata, které jsou vybavený velmi speciálně pro určitý způsob obživy a života. A nemůžou dělat nic jiného. Člověk se radikálně liší tím, že ta naše smyslová výbava je nespecializovaná. Člověk sice žádný lidský smysl není v té živočišné říši, jako by se řeklo, nejlepší. Existují živočichové, kteří mají lepší zrak než my, lepší sluch než my, lepší hmat a tak dále. Ale když se vezmou všechny ty smyslové dovednosti dohromady, tak žádný živočich se člověku nevyrovná. Člověk je vybaven velmi univerzálně, takže je až teprve na té jeho socializační, na tom jeho socializačním dospívání, na tom zařazování se do společnosti, teprve tam se jaksi určí, co bude těžiště jeho činnosti, jo, co bude nejvíc potřebou. Ale je proto takhle připraven. A tím ta smyslová výbava člověka je mimořádně široká, takže ti fyziologové jsou přesvědčeni, že malé dítě je neustále zahlceno informace. Člověk těch informací dostává strašně moc. A jedna z jeho prvních starostí je, jak se jich zbavit. Jak odfiltrovat ty, které ho jenom ruší. A tohle je, podle jedné takové významné teorie, hlavní důvod jaksi kulturního zasvěcení, kde se děti učí jaksi odfiltrovávat informace, které nejsou potřebné. Arnold Gehlen má takovou teorii, tomu říká odlehčení, že ta první starost malého člověka je jaksi vytipovat si všechny možné informace, které mu pořád jako přicházejí a které nepotřebuje. Protože se nemění, protože jsou ta jako až horečnatá činnost malých dětí, které ve svém okolí všechno musí jaksi důkladně prozkoumat, musí to strčit do pusy a ohmatat a tak dále, je právě proto, aby si to dítě jako tam dochází k tomu, čemu Gehlen říká odlehčení, že určité věci se člověk naučí, že si s nima nemusí lámat hlavu. Že je jednou prozkoumal a nadále už si jich nemusí všímat. To je problém, který patrně jiní živočichové také nemají. A s tímhletím souvisí pochopitelně jaksi charakter lidského učení, které jistě je nápodobou, ale nejenom. Právě proto, že cílem toho učení není jenom nabrat ty informace, ale především naučit se je filtrovat. Naučit se jaksi
pouštět druhým uchem ven ty zbytečné informace, které nejsou potřeba. No a důležitým nástrojem, kterým si tohle člověk umožňuje, je princip stálosti předmětu. Prostě všichni víme, že žádná věc na světě není úplně neměnná, není úplně nepohyblivá, každé všechno se mění. A přece je důležité, že si člověk od útlého dětství zvykne na to, že existuje něco jako věc, že jsou nějaké věci, na které se dá spolehnout, že se nezmění, že zůstanou ležet tam, kam jsem je položil, že sami od sebe, a že se můžu spolehnout na to, jak se chovají, respektive, že nic nedělají. Tak tohleto obeznámení, a tohle je něco, co člověku zprostředkovává jazyk. Takže když jste se člověk si ten život zjednodušuje především tím, že ve svém okolí hledá všelijaké pravidelnosti, vytváří si abstrakce, které mu to zjednodušují. No a když jste se ve škole učili českou gramatiku, učili jste se o podstatných jménech, přídavných jménech, slovesech a tak dále, tak se zároveň jste se naučili určitou metafyziku, určité hodnocení toho, s čím se setkáváme. A co vždycky můžeme rozdělit nebo rozstřídit na něco, co je podstatné, co se nemění. Židle zůstane vždycky židlí, i když zmokne a tak dále. Člověk časem stloustne, vypadají mu vlasy, zešedivý a tak dále, ale je to pořád on. Ta představa, že je tu něco podstatného, něco jako podstata, podstatné jméno, a pak něco jako vlastnosti, atributy, přídavná jména, která tu podstatu charakterizují, no a konečně jsou tu slovesa, která říkají, co se děje. Máte hned už jakýsi velmi důmyslný schéma, kterým si člověk ten svět v jazyce jakoby ochočí a ovládne. Právě tím, že začne rozlišovat, co jsou podstaty, co jsou přídavné vlastnosti a co jsou slovesa. No a jakmile se člověk jaksi začne učit mluvit, tak se v té řeči objevují nejenom ty pravidelnosti a abstrakce, ale objeví se tam dříve nebo později také reflexe. To znamená, člověk je schopen se podívat sám na sebe. Nejenom v zrcadle, ale tak, že sleduje své vlastní vnitřní pochody, to, co se v něm samém děje. No a tohle je tahle ta schopnost, jak si podívat se na vlastní jednání, je v jádře toho, takhle vzniká to lidské já, jako něco, co jako to já na druhou, že to výsledek té reflexe na druhou, kde reflektuju tu činnost té reflexe, tedy toho vlastního myšlení. No a pak od toho můžeme snadno dospět až k takovým věcem, jako je to freudovské rozlišení mezi principem slasti a principem reality, které je jistě, to je jeden z cílů lidské výchovy, právě to, jak si naučit se, jaký je rozdíl mezi tím principem slasti a principem reality, mezi kterými se v životě pořád pohybujeme. Tak, milí přátelé, myslím, že to je to, co jsem vám dneska chtěl říct, snad jsem nic důležitého nezapomněl. A
Máme ještě chvilku času, kdybyste se chtěli něco zeptat nebo doplnit, dodat, tak jste vítáni. A pokud ne, tak se s vámi rozloučím. Děkuji za pozornost a za týden se tu zase uvidíme.